Takhle, Honši, hoši, dobrý, bacha. Dávat si bacha. Je to tady! Ježíš Maria. Ne! Zdravím všechny, tady je váš milovník šlágru TV Fagan.cz a vítejte u nového videa. Dneska se podíváme na speciální mod do Counter-Strike Global Offensive jménem Zombie Escape. To už bylo i v CS1.6, že proti vám byli zombíci a vy jste se museli ubraňovat. Tady na tomhle serveru je to trošku ještě vylepšené, uvidíte v čem. Je to prostě zábava, je to cool, jdeme si to zahrát okamžitě. A budeme hrát za zombíky, budeme hrát i za mariňáky a za, jak budeme za ty zombíky, tak se budeme snažit jim dát masáž drápkama až do masa, do krve pořádně je zřezat. Tak půjdeme tady za country, tady musíme napsat do chatu EZ spawn a už máme 5000 HP, tady ještě když napíšete a tam už jeden utíká EZ menu, tak tady ještě můžete vidět Z-class, tady si můžete vybrat zombie klasu, default zombie, half-life zombie, member plus skin. Member plus skin, bohužel nejsem žádný member ani pan skinner, takže smůla. No a musíme už jít na tamtým, pány mariňáky, kurně, ale ti už nám dávají pořádnou zátěž, ti už jsou tam pořádně schvaní, ale my je musíme jaksi překvapit a podřezat je, ale ne, oni mají všichni negevy a oni mi nenechají k ním, ale já si chci jenom hrát, já vás chci podrbat, být kamarád, přijám si vás na Facebook a pak vás zabít takovým nesmírným způsobem, že se z toho nevykadíte 4 dny a 4 noci. Dobře, v tomhle to je speciální, že vlastně po chvilce se odemkne těm counter teroristům nová cesta, kudy běžet a my se k ním pak musíme dostat přes tyhle překážky jako mosty a další věci, bažiny přes mosty a bažiny, ale někdy to jde opravdu těžce, protože ty jich negevy nám nedovolí se spřátelit společně. Pojďte se společně spřátelit. Já jsem jenom rychle chodící zombie, já nemůžu za to, že jsem zomrel a potom se respavl jako Ježíš. Ježíš. Ach jo. Dobrý. Tak, teď už se dostali do další pasáže, už jim to napsalo run a už běželi do další pasáže. Ale my běžíme do té pasáže za nima a tady jsou, rychle za nima. Kurňa, pojď! Ježíš Maria, dal jsem ho, skvěle! Ha, Flagany, ty jsi takový pašák. Už máme jednoho přítele. Dostaneme druhého přítele, já jsem velmi lonely. Já jsem jak Akon, Mr. Lonely! A tohle je moje chvilka! Tohle je moje chvilka, kde jsou ještě, už jsou poslední dva nebo jich je víc a už jsou všichni spřátelení. Už jste jedni z nás, ne, ještě nejsou všichni, ještě tam jsou ti poslední protektoři. Ne, nebraňte už své panictví, je to zbytečné, je naše. Vaše panictví je naše, kurňa, vaše květinka bude naše. My jsme zapálení, už jsme nažaveni na vaše květinky. A tam je i Master Chief s Halo, kurňa. Tady to všude hoří láskou. Všude to hoří láskou. My jsme tak nažaveni láskou, ale oni nám ji nechtějí dát. Tak, běžli do další stage. Break the correct wall. OK, break the correct wall. Tak, tady to musíme ničit. Ničte to. Ničte to, moji lidé. Musíme jít na ně. Já si připadám jak v Hrachotruny. Ty poslední díly, jak tam byli ti chodci a už pořádně šli na Jona Snowa. Na Jona Snowa. No tak pojďte, dobrý, tady by to šlo, oni vůbec si nehlídají svoji levou stranu, svoji levici, levice jak Jiří Padoubek a už jsou naši a jednou jsem dostal, tak tohle kolo jsem dostal dva, zombie zvin, já jsem, zatímco jsem tady hrál, tak se mi nestalo, že by vyhráli CTčka, což je dost divné. OK, bude se měnit mapa, tak uvidíme, co bude tam. Super, jdeme na mapu Jurassic Park, tak jsem zvědavý, co bude tady. Jsem zvědavý, co bude tady, takže musím zase napsat Z spawn, teď se zase spavnu za zombíka, no nevadí. Vítejte v Jurském parku, dámy a pánové, kde dinosauři a zombíci, to je ta jedna ta sama osoba. Výbor je, takže tady si musíme dostat akorát přes ty překážky, trošku se to tady laguje, přeci jenom to je asi americký server Los Americanos, znáte to, země burgerů, cheeseburgerů a
dobrých seriálů. Tak, 145, ale aspoň něco. Dobře, takže tady se musíme dostat. Musíme skočit. To asi neskočím, ale tady byl pro vás záchranný, pro vás záchranné lano. Výborně, tak jdeme na ně. Oni už běží dál, ale proč před námi utíkáte? Gogo, já chcem len tvoj podpis. Ne, kurňa, proč mi to děláš? Aha, tak tady jsou i tyhle ty, aj, tak tady už je to. Tady už je to trošku i takový defran, trošku takový parkour, trošku parkourová mapa. Tak, tady vezmeme lano, záchranné lano a už běžíme za vámi, miláčci z YouTube. Jak vás chytnem, tak vás sníme, tak se s vámi vyspíme. Ne, nebraňte se naší lásce. Jako Taylor Swift, ta pořád píše písničky o zklamané lásce, ale není proč utíkat. A nenechaj nás jít do tohohle vozidla, ale jednou ti dojdou. Kam jedeš, oříky? Do pěrdole! Tankyhle? To byl dobrý joke. Tankyhle nahodili nějakého šoféra. Tankyhle nahodili sakra nějakého šoféra, nějakého taxikáře. Není tam jakýsi Paul Walker? Paul Walker, kurňa, Bůh rozkázal Paul Walkerovi. Naposledy běž na tu zem si dobře zajezdit. A zachraň ty mariňáky. Kurňa, no tak Paul Walker, ty jsi to zase nám pokazil celou zábavu. Paul Walker, největší kazíč zábavy 2015. Ne, kam odjeli? Bože. Co tady mluví ještě do chatu? Guys, where are they? Where are they? Zombie svin, ok. Tak zombie sviny bez mě nepotřebovali ani moji výpomoc. Ok, tak já si koupím negev, protože to je tady nejlepší, tady vám ani nedojdou náboje, nic, super. A zápas začíná, tak běžíme, já vůbec nevím kam jít tady, takže doprovázejte mě, go, Power Rangers s Sketchem, běž, no tak ale rychle, protože oni za chvilku už budou za námi. Zatím dobrý, už se to, no tak to a ne. Tak to se přede mnou nezavře. Ne, žádné hrátky s čertem. Možná mi pod vodou nenajdou. Tak to jsem si docela pokazil. Tak já si trošku zaplavu pod vodou, což jsem asi neměl, to bylo špatné. Rychle, záchranné lano, běžte, jeden, druhý, třetí, Georgie, běž, ten je ze stejné jednotky, potkali jsme se v Afghánistánu, tak jdeme, prvá, druhá, třetí, čtvrtá, kebab do ruky, zvinit kebab, jo, tady, dobrý, tak to bych ještě skočil, tady, kam padáš, vole, tady nemáš padat, tady jsi v Afghánistánu, tady není čas padat, dobrý, a já chci teď jet tím vozidlem, já bych se projel tím vozidlem, jedeme dále, Master Chiefe, co říkají tvoje instinkty? Moje instinkty vibrují a to říká, že pan Zeman si dává už dneska třetí becherovku. Děkuji mnohokrát za vaši podporu, kterou jste mi věnovali v tomto volebním období a doufám, že uvidím stejnou podporu i v druhém volebním období, ale tady už je čas. Kam jste mě? Vy jste mě? Ne! Počkejte na městským kárem! Ne, já bych nemohl skočit! Já je vidím na radaru za mnou! Ne, jeďte! Vy jste tady zapomněli kamaráda! Počkejte na mě v tom káru! Bože, Paul Walker už mi to zase plně posral! Paul Walker! No, tak tady to nevypadá dobře. Tady to nevypadá s nima vůbec dobře, abych pravdu řekl. Stůjte dál ode mě, čarodějnice. Nemám nic, co bych vám mohl nabídnout, já jsem mimo ta... Počkejte aspoň na mě, kamarádi, oni sakra se přibližují hodně rychle. Ježiši! Bože, kde je Katniss Everdeen, když ji člověk potřebuje? Máme jít tam dolů? Ok, už se to docela vzdalujou. Já jen tak budu střílet do vzduchu, aby věděli, kdo je tady šéfis. No, běžte pěkně dál ode mě, pěkně dál. Dobrý, hoši, jsem tady. Ne, do říky. A co já? Dobrý, díky, hoši, díky. Ještě mi to otevřeli, díky, hoši.
Ale běžíme dál! Běžíme dál, hoši! Tady musíme ještě zadržet, musíme vydržet ještě 6 minut. Opravdu jsem ještě neviděl, že by se stalo, že by vyhráli někdy counterteroristky. Tamten je dobře schovaný. A už je s něj zombík, dobře. Tak jdeme asi dál, hoši, nebo tady se zdržíme? A co záda? Co záda? Jdeme radši, jdeme, pojďte, jdeme, jdeme, jdeme. Mám granát, ale myslím, že tady granáty nesmí házet na tomhle serveru. To je velmi zakázané. Hoši, hoši. Přestaňte hledat hovna v tom koši z IKEA a jdeme. Jdeme, jdeme, dobrý, dobrý, dobrá taktika. Shushin Tactics 10 km, ta je dobrá, ta je dobrá. Taktika, dobrá taktika, romský lev při obědě. Tuhle taktiku mám rád, dívejte se, jak už se rozebíhají proti nám. Ale dneska nemají šanci, dneska nemají šanci, tady budeme muset vydržet 5 minut, dokud pro nás něco nepřiletí, co si zemí, děláte srandu. A zombíku je v skutku hodně, v skutku hodně. Tak střílejte, střílejte, střílejte. Nejlepší by bylo, kdyby spadli do té djury. Znáte ženy, které mají djury jako tyhle a řeknou, bacha, miláčku, jsi můj první, no jasně, dívej na tu džuznu tady, prosím tě. Tu džuznu, to ti střelil Petr Čech míč do vagíny, že najednou je tak velká. Ty utíkej už ale, utíkej už od nich. A ten odletěl jeden, výtečná práce, přebiju Negrev. Můj Negrev se přebíjí. Dobrý, běžte, běžte pryč ode mě. A oni skáčou dolů, to je nějaká taktika. Kde je tady od... A, žádné takové spadně. Takhle, honší, hoší, dobrý, bacha. Dávat si bacha. Je to tady! Ježišmarja, ne! Vy už si zemí, já té stran... Je země zombák! Do říti, prečo země zombák je? Surprise, motherfucker! Humans win, sakra! Tak to ne. Mně tady vůbec nic nevycházelo, mě všechno sakra odletělo před ksichtem. Tohle bylo super, tak to jo. Ach, Ježíšku na křížku, proč mi všechno uletělo před hlavou? Ne, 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 ne. Žádné si ze mě děláte za... Dobrý. Ne, já jsem si zapomněl koupit Negrev, tak jo, tak budu mít AVPčko, to nevadí. AVPčko, to je taky dobrá záležitost. No to si ze mě ale dělají už. Vůbec mi nevadilo, kdyby jen zítra přijela šalina olomoucká. Teda brněnská. Vůbec mi to nevadilo, kdyby přijela brněnská šalina. Aspoň budu dávat nějaké nouskoupy, ale kurňa, běžte, běžte, hoši. Hoši od bobří řeky. Honši od bobří řeky. Jen čas na to, abyste přestali myslet na Miley Cyrus a další hvězdičky z Disney, Five Angels, a šli tady na pořádního parkoura a la ostravská klobása. Kam to zas zmizelo? Ježišmarja, není či tady to dřevo. Tentokrát se chci projet v tom autě, já tam budu první. Cože? Prečo? Čau. Ne? Ne. Ne, já ho ani nedostanu. No tak to si ze mě opravdu ale děláte ostravskou cigánskou klobásu. No tak to nie. No hlavně, že hořím super jako Kiss, jako skupina Kiss na koncertě, ale k čemu mi to je tady? A už jsou v tom, no tak hasta la vista. Hasta la vista, zapomněli jste si tady kámoše. A oni nějak vyskákali na ten kámen tady, tak to se taky pokusím. Kurňan, co tady děláš? Posloucháš mandraže? Tančím. Dokud můžeš, tančím. To udýcháš. Tanči na klaviatuře. Tanči, dinosaure, tanči. A my taky budeme za chvilku tančit. Hoši. Ale už. Cimprfago, to je nějaká zkratka tady? Nějaká zkratka, jdeme se podívat. Ne, to není zkratka, to je místo na intimní potěšení dvou lidí. Dvou zombíků, dvou lidí stejné zombí rasy. No, tak jeden zombík už umřel, další vyletěl. To není skok do dálky, to není švédská olympiáda. Jdeme, hoši, jdeme, jdeme, jdeme. Každý sám, všichni spolu, jeden čus, druhý kolu. Tak zní naše taktika. Proč ti zombíci si prostě nikdy nevezmou střelnou zbraň do ruky a nepostřílí je?
Kde je? Jako vím, že ten mozek je minimální, ale když kurňa. Dokážu tank skvěle zabíjet, tak by si dokázali vzít i pušku do ruky. Až to budou jednou umět, tak to je konec prostě. Aha. Já nic neslyším ani teď. Dobrý Yoshi, klídek. Málem jsem u nich byl, málem, já už jsem cítil jejich DNA. Už jsem cítil jejich DNA. Dobře, já akorát skočím dolů. Tanči na klaviatuře. A jak se mám dostat na tenhle kár? Sem. Teď tady. Tanči dokud můžeš. Jdeme. Hoši, jdeme. Následujte mě. Oni už letí do Humpolce, tak to ne. Tady jste jednou zapomněli, hoši. Tady ještě jeden. Jednou jste zapomněli, skáču za ním. Kde to jsme? Mezitím v časoprostoru, kde Spider-Man je Batman. Jsme se objevili my zombíci, dobře, ty už to nepokazím, napiju se Pepsi. Skvělý. Jestli koupím ještě negeva, běžím s vámi, Yoshi. Zase jsem poslední. Typická tělesná výchova se mnou, vždycky poslední. Tanči na klaviatuře. Ne, já jsem zombík, mě to se ani už nebaví. Shit. Cítíte to? Já taky ne. Moje mamka si nic nevaří a to je špatně. Takže musíme tady si nabrat jídlo jiným způsobem a to je najíst se nějakého šťavnatého mozečku. Zombie zvin, super, gamers for life. Souhlasím, gamers for life. Tak, ježiš, já se tady snažím zavřít Pepsi, ale kolo už začíná. Master Chiefové, jdeme na to. Doufám, že zase mě to nevybere jako prvního zombíka. Tak, hoši, jedeme. Tentokrát už to zvládneme. Aha, už se nám otevírají vrata. Většinou holky přede mnou vrata zavírají, ale tentokrát se vrata zavřela. Teda otevřela. Tanči. Tak jdeme. Ne, rozstřílej to, proč to děláš? Ty, toto se robí. Keby som byl slovenský papušík. Papušík? Kdybych byl slovenský papoušek, který umí mluvit, tak už bych ti řekl. Toto se robí? Toto se nerobí. Těch zombíků už je nějak hodně, tak běžíme, hoši. Běžíme o závod, běžíme zlatou tetru sicilskou. Yes, povedlo se, říkejte mi Matrix Steel. Jsem Matrix Ocel. Super, a teď se chci už projet tím autem. Jestli už se tento... Dořídí. Jestli se tentokrát neprojedu tím autíčkem, tak budu nasrán. Už jsem říkám takhle, nasrán. Tak. Negev, tady chvilku bude checkpoint. A počkáme na ně. Big Black Cock tady mluví. Big Black Cocku. Big Black Cock. Asi velký černý kohout. Tak, teď se nesmím hlavně nechat zabít od nich. Půjdu, ne, tentokrát vydržíte, že jo? Tanči. Jsem tu, hoši, dámy, babičky, hermafroditi, nymfomanky, jsem v tom vozidle, konečně, tanči, dobrý, málem jsem už to vyjel, konečně jsem se svezl s Paulem Volkrem, jsem spokojen, si taky spokojen, vidíte, tady obličej říká, já jsem vždycky chtěl jet s Paulem Volkrem, ty vole, a teď jedu, já tomu nedokážu věřit, že jedu s Paulem Volkrem, ano, jedeš s Paulem Volkrem. Vystupovat, ty vole, tam je zombík, ten se na nás přišel podívat. Tak, vystupujem, hoši, dobrá cesta, pole Volkre, dobré to bylo. Dobrý to bylo. Tak jedeme dál. První checkpoint by byl za námi. Jdeme dál. Tentokrát už se chci proletět i v té helikoptéře. Protože jinak bych nebyl dobrý požitek z této mapy. Tell them to send the damn helicopter! Where's the fucking helicopter? I want that fucking helicopter right here, right now! Get to the chopper! Jej mi řekl Arnold Schwarzenegger. Get to the chopper! Nemůžu mluvit. Tak jo, hoši, všichni připravení se dostat do chopy. Za chvilku budem in the chopper. Chop chop. Chop chop, motherfucker.
Ne, nepřijede ten pes z GTA Chop. Přijede Chopper Gunner. A odveze nás za ženami. Tam bude hroznové víno, ženy a kokain. Jdeme, jdeme. Send a damn helicopter. Where's the fucking helicopter, už by mohla. Kde je tady kopterka, tak se tím, co zombíci se snaží velmi úsilně o to, aby získali naše srdce, mozky, penis a ochlupení, ale zatím se jim to nedaří. Ochlupení, aby si to mohli dát na dort jako ozdobu. Dcera jejich má narozeniny, tak potřebují nějaký hezký dort, no. Tak tanči, dokud můžeš. Tak jeden už spadl, to je mi velmi líto. The damn chopper! Hey chopper! I'm in the fucking chopper, guys! Bye bye, motherfuckers! Bilominský! Přidejte si mě na lípku! Instagramis! Lekíme, hoši, dobrá práce! High five, vysoká pět! Vysoká pět! Vysoká pět, hoši! Lekíme pryč, konečně! Nevím, jestli by se nás tady tolik vlezlo sice, ale... Nevadí, dobře, podíváme se na další mapu, až tady bude. Čauko! Fuck, to je šmejt. Všechno, co jsem chtěl, bylo říct čauko. To vychování dnešních dinosaurů, ta dnešní dinosaurová mládež. Odlet nevyřeší váš problém. Jenom ho oddaluje. Sice utenčete, ale my stále jsme tady. O, oh, můj tým, můj týme. Zombáku, chci zombíci letí s nima, ty vole, ha, ha. Tak to jsem si vnaví, jak to dopadne, oni mi hodili nějakého, ha, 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 ha. Sebevražedné výskoky. Tak to, to jsem zvědavý, jak to dopadne tedy, hoši. Ach jo, černí pasažéři, dobře. A kdo to sakra řídí, autopilot? Dobrá práce, týme, obobol hoda Silva, buen trabajo, buen trabajo. Tak, ale co ti nahoře, to jako neskončí, dokud neodejdou? Tak co bude, hoši, tak co bude? Dobrá, jdeme na třetí mapu, která nese název Chicken Lords. Už jenom podle názvu jsem opravdu zvědavý, co se tam dít bude a kdo tam bude. Asi tam bude ten šéf, co založil KFC, jinak si to nedokážu vysvětlit ze spawn a ještě super, tady jsem spavl s bizonem, ale zároveň jsem zombie, dobře, takže si projdeme tuhle mapu, trošku se s ní seznámíme, protože zatím nevím, o co go a kam jít. Aha, Ježíš Maria, vždyť to byl terorista, kurňa, ten už měl být dávno podříznut a tam už někdo utíkal, tak jdeme do téhle zelené věcičky, která nás teleportovala do samotného pekla asi, co když udělám tohle, sakra, víte, co já udělám? Tohle. Surprise! Aha, to je zombie, kdo řídí? Ach jo, skoro no. Tanči na klaviatuře. Cože? Dobrý. Jsem stále pod tou vodou. A on vůbec neví, že ho nikdo vidí. A dobrý. Už je s ním zombie, dobrá práce, hoši. Good job, guys. Good job, keep it up. Vůbec nevím, co, ale na téhle mapě zatím tohle bude sranda za CT, protože asi budou muset běžet přes tyhle překážky. Dobře, kde jsme teď? A kde jsme teď? Tady, dobře. Takže tohle musíme proběhnout. No, shit, kurňa. Dobrý. Už jsme v pořádku, tady to nepadá, když spadne ten přede mnou, tak je to OK. Už jsem tady. Tak, Chicken Lords, a kde jsou ty kuřata, kurňa? Stále tady nevidím žádné kuřata, vidím tady hnusného plešouna nějakého plesnivého, ale žádné kuřata stále, nějaké tady. Nějaké davy. Na jaký koncert jdete, hoši? Zase van erection. No jo, taky mám dát erekce, tak jo. Tak, pojďte. Kam to vedete, nějaký zigurat? To je nějaký zigurat? Jak by se zpíval slovenský gypsy rapper? Žigurat. Žigulik, digmore za kolik. Tak běžíme, ale hoši. Tohle vede kam? Tady to jsou fakt nějaký egyptský Tutankhamonovi kletby, tady tohle, nebo já fakt nevím. Dobrý, já jsem síval na Chetixu, na Tutensteina, já vím, co tohle znamená, kurňa. Že má hlad. Běžíme, hoši. Ty náboje mu dojdou a právě že došly, právě teď došly, všechny je podřízněte.
Tak, dobrý, dobrý, jdeme dále, jdeme dále. Každý sám, všichni spolu jeden čus, druhý kolhoši, pamatujte, jen zase nějaká kletbička tady do říti. I já nejsem Indiana Jones, pan Jones, to není jméno mé. Kůrně, tady nějaké mini hledá, hledání min, nějaké hledá se mina. Ne, hledá se žena, ale hledá se mina, a co je tohle? Tohle musíme zničit, to jsou nějaké kontaktní čočky, nějaké babky, která už fakt neviděla, tak potřebovala 158 dioptrií. Super, tak to jsme rozbili. A tady už je to kuře, tady už je ten chicken. Tam je nějaký kuřecí sandwich, nebo co nahoře? Fail, co to znamená fail? Co, nic, nic, tak kurňa. Co to tady je za žigurát? Tak tady. Teď jsem. A co je tohle? Alarm nějaký, super. A co jako kam? Zombies win, jak to? Big Black Kong se zabil, dobrý. Big Black Kong zomrel. Tak, teď to uvidíme z pohledu těchhle těch človíčků, těchhle těch modrých človíčků, dobře. Takže první asi do zeleného světla, že? Půjdeme za zeleným světlem jako Jay Gatsby, a tady to už trošku padá, já půjdu radši přímo za ním a to bude bezpečnější. OK, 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 to jsem ale vychcaný chuj. Teleportace, prosím. Teleportace, už by byla nějaká teleportace, zaprášám na teleportaci, OK. A tady, já nic nevidím, radši. OK, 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 zvládám to zatím. Tak, výtah, to je nějaký výtah starověký, tohle toto mám rád, to se mi páčí. A jdeme, hoši, hoši, a já půjdu za nima. Dobrý, dobrý, tam bylo bezpečno, to byla ta bezpečná cesta, dobře. A teď zase musíme potom žiguratu, zase žigurat, žigurat. Ale dobrý, zombíci zatím jsou pořád vevnitř, což je super. Teď tady nějaká. A jedině, že bychom to strafli, ale tak dobrý strafer zase nejsem, že bych to tak obskočil. Zas tak dobrý strafer nejsem, pan strafe. Radši půjdem na jistotu a počkáme. Ne, ne, nejsem. To proč plháte, ne, uši? Co, co vás učili v policejní akademii? Chodit tak na modré ústřice, co? Ale tohle už vás neučili. Zdá se mi to, nebo tady je postava z Crysisu? Jo, je tu prorok. Je tu prorok. Čau proroku. Profit. Profit, je tady pan Profit. Pan výdělek, Profit. No, tak pojďte. To nevypadá dobře zatím. A tady už něco spadlo, ale já jdu radši trošku vzadu. Nechoďte nikdy první, to se asi nevyplatí. A tady už zase nějaká kletbiška. Shit! Oh yeah, baby! New York, baby! Los Angeles, baby! Tak, co? Tam zatím nepůjdem, tam je zatím... Tam zase nám někdo zastavil jít. Ach jo, zase Halina Pavlovská nám to celé pokazila. Tak jo, tady musíme počkat. Tady musíme počkat. Tanči. A zombáci už jsou tady, já nic nevidím. Já nic nevidím, kurně, pořád nic, já se budu dívat asi jenom tady. A zombáci, co, co, máte chuť si zpívat lidovky, jdeme, hoši, jdeme, jdeme, jdeme. Já nic nevidím, ale, já půjdu, já nejdu první. Cože, proč jdete po tomhle? Aha, dobrý, ty koulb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 l
před sebou, pod sebou, bacha na ty miny. Hledání min, taky jsem to nikdy nepochopil a tady to je jednodušší, tady už je vidíte a nemusíte tam odpovídat na nějaké číselka. Dobrý, tady rozstřílím všechny mým negevem. Ajajajajaj, já myslím, že to je sakra za námi. A je to! Já jsem už tam bak, takvrňá! Ty mi na mě počkali. Tomu se říká kamarádství, ne, to je zrada. To je zrada, to není kamarádství, to je plivání krve na záda, tohleto. Ach jo, tentokrát půjdu první a tady je profit. Dobře, dámy a pánové, já si myslím, že by to pro tohle video stačilo. Pokud se vám líbilo, zanechte like, zanechte koment a mohl bych si to udělat sérii, že bych vždycky našel nějaký zábavný server a to udělal v CSGO, myslím, a to udělal video, navštivte popis videa, kde můj Instagram is, kde hážu sexy fotky z vlaku a podobně. A taktéž, pokud chcete moje tričko, tak tam taktéž je v popisu videa. Mějte se krásně, budu rád za každý like a koment. Čauko. No jo, klid hoší.